Dobrý den, dneska bych sem chtěla v krátkém videu vám sdělit pár informací. Kdo mě neznáte, tak jsem Alenka Juřičková a dneska bych vám trošičku chtěla přiblížit náš životní styl. Co vlastně do toho životního stylu vlastně spadá a co my třeba preferujeme. Tak zaprvé je to samozřejmě relax. Tady relaxujeme na našem krásném takovém balkonku, kde jsme s kytičkama a to je prostě náš relax. A za další do životního stylu spadá samozřejmě kvalitní strava, protože to má velký vliv na náš organismus. A já vám dneska bych chtěla přiblížit i nějaké vitaminové doplňky, které jsou taky součást našeho životního stylu. A protože to jsou novinky, tak možná bych vám chtěla k tomu něco říct. A než se začneme mluvit o těch novinkách, tak mám tady XS nápoj. To je vlastně takový drink, kde vlastně je tam hodně vitaminu B, takže to vlastně, když potřebujete nakopnout nebo prostě potřebujete se, jak se říká, vzbudit, tak tento drink je obohacený o ten vitamin B, takže vlastně to vás postaví na nohy. A je tam samozřejmě ještě spoustu dalších věcí. Tady ten má příchuť zázvoru, takže moc chutný. Tak. A já bych chtěla hlavně mluvit o výrobcích, které teďka přišly na trh. A to je Ostroper Mariánský, protože tento výrobek je speciální v tom, že prostě očišťuje naše játra. Víte co, všichni asi potřebujeme někdy tu detoxikaci játer, protože játra jsou ten hlavní orgán, který vlastně filtruje všechno, co do toho těla dáme. A někdy potřebujeme tu detoxikaci udělat. A tento výrobek, který je teďka novinkou na trhu, my ho teda máme vyzkoušený, protože on byl na jiných trzích, ale do České republiky přišel teď, je to novinka. A právě bych vám chtěla něco o něm říct, protože vlastně tyto věci, které v něm jsou, není to jenom ostropeřec, ale je tam spoustu dalších ingrediencí, jako je kořen pampelišky, je tam prostě spoustu dalších věcí, teď mi to normálně všechno vypadlo. A víte co? Protože potřebujeme taky i, má to vliv na dobré zažívání. A to si myslím, že je spoustu z nás, který někdy potřebujeme to trávení taky, jak se říká, posilnit. Takže tento výrobek je speciální v tom, aby jsme dobře fungovali a dobře se pročistili a detoxikovali svůj organismus. Takže za mě to výrobek, který si myslím, že patří do toho životního stylu, protože to je prostě za mě top. No a potom tady máme jeden speciální výrobek Beauty, který vlastně je zase na tu krásu, aby jsme byli prostě krásní, aby jsme měli dobré vlasy, pevné, aby jsme měli, je tam kolagen, je tam granátové jablíčko, takže selen, vitamin A a právě proto, aby všechno bylo v souladu, protože má to vliv na naše vlasy, na naši pleť, na naše nehty a na celkové vnitřní pocit. Takže pokud chceme vypadat dobře v určitém věku, tak možná bychom právě měli tady ten výrobek užívat, protože je to jeden výrobek, který je teďka novinkou v tom, že má gelové provedení a hlavně obsahuje granátové jablíčko. A já vám ukážu, že vlastně i ten výrobek má takovou, jak se říká, i barvu, i to jablíčko je to. A víte, co ještě je super? Že když máte chuť na něco sladkého, tak toto vám prostě splní ty chuťové bohárky, protože je fakt, má to obohacené o lesní ovoce, takže je bez cukru, ale má takovou příjemnou chuť. Takže když máte na něco opravdu chuť, tak si můžete vzít místo nějakého bonbonu, tady ten bonbonek, který má tu správnou výživu. Takže to je prostě ode mě tak jako v krátkosti, co jsem vám chtěla představit, protože pro mě je důležité, abych sdělila, že firma Nutrilite je špičková vitaminová, jak se říká, firma, která vyrábí ty doplňky stravy čistě přírodní. A když někdo neví třeba, co si koupit, protože na trhu je spoustu věcí, ale já vždycky říkám, že
důležitá je kvalita před kvantitou. A někdy jsem slyšela, nevím, jestli to tak je, ale možná něco na tom bude, že se říká, nejsme tak bohatí, aby jsme kupovali levné věci. A mně se to už několikrát osvědčilo, že když koupíme něco levného, protože si myslíme, že to má jako dobrou cenu, a potom zjistíme, že to stejně nemělo, že to nebylo k ničemu, protože nám to nepomohlo, neudělalo nám to žádnou službu a nakonec jsme stejně to museli vyhodit nebo museli jsme koupit něco dalšího. Takže já chci jen z tohoto pohledu říct, že kupujme ověřené věci, které pomáhají, které mají tu výživu a které posilní naše tělo. A dají prostě tomu tělu, co to tělo potřebuje, protože v dnešní době opravdu potřebujeme nějaké doplňky stravy brát, protože v tom jídle to prostě není. Takže to je ode mě všechno. Tak nám trošičku přiblížila na životní styl, co do toho všechno spadá, tak to je jedna taková malá část samozřejmě, ale tím vás tady pozdravuju z tohoto mojho relaxu. A pokud si řeknete ještě, no jo, ale jak já na to mám všechno, jako brát ty peníze, tak možná vám můžu říct, že můžeme tady nakoupit se slevou, pokud se zaregistrujete jako zákazník, anebo možná to můžete pojmout, jako že si můžete i přijít k dalšímu zdroji příjmu, ale to všechno na základě toho, že mě můžete kontaktovat a dám vám k tomu další info. Takže to je ode mě všechno. Mějte se krásně a buďte zdraví. Ahoj.